Zdarec lidi, říkám si Vrek a ty si kliknu na tohle video, protože tě zajímá hra Albion Online. Hej, se podloně usaď, našponuj uši a společně se vrhneme do tohoto nemilosrdného světa. Ale trošku delší než jsem chtěl, příručka tě protáhne začátkem a dá ti naprosto základy a cíl, co v tomto světě vůbec dělat. Albion Online je PvP centrická MMORPG hra, které se, dovolím si říct, točí z 85% okolo PvP. Je to silně sociální hra, kde je mnohdy nutné komunikovat s jinými hráči. Opírá se o mytologie a legendy o králi Artuši s hodně temným dotekem. Na kanále mám i nějaké lore videa, takže kdybyste se chtěli něco dozvědět, můžete mrknout i na tyto starší videa. Díky novému evropskému serveru se zde přesunula i česká komunita, takže o bratry ve zbroji mluvící řeči tvého kmene nebudeš mít nouzy. Já jsem zde založil novou guildu vhodnou pro nováčky, abych je nejen uvedl do tohoto nemilosrdného světa, ale svolal i ty zkušenější na pomoc. Pokud by ses chtěl k nám přidat, v popise videa je to druhý odkaz. Budeme se na tebe těšit. Albion je hra, kde funguje takzvaný full loot systém. Zabije-li tě hráč, pak přicházíš o to, co máš na sobě a v inventáři. Full loot je zde navržený tak, že většina vybavení se dá poměrně jednoduše sehnat a tak není problém ho nahradit. Každý kousek oblečení, každý kousek zbroje, každá samotná zbraň i ten kůj, na kterém pojedeš, je vycraftěn hráči. Je to MMORPG s živou komunitou, s živou ekonomikou, něco jako EVE Online, akorát na místo vesmírné lodě máš zde obrovský meč a koně, který zvládá z 0 na 100 za 2 vteřiny. Hra je hratelná na mobilních zařízeních, tabletech, ale i na počítači. Pro počítače můžete hrát jak na Macu, můžete hrát na Windowsu, tak i na Linux platformě. Dokonce to funguje dost obstojně i na Steam Decku. Převážná většina hráčů ale hraje na počítačích. A teď se pojďme společně vrhnout na to, jak vůbec začít. První věc, kterou musíte v Albionu udělat, je usadit se v jednom z královských měst na takzvaném Royal Continentu. Royals je nehratelná frakce, která vás bude provázet městy světa Albionu a jsou to královské stráže ze starého kontinentu, z kterého jste utekli pro osídlení tajemného ostrova. Když budete opouštět Tutorial Island, vyberete si město, v kterém začnete. To je ale pouze město pro začátečníky. Většina dění se odehrává v okolí královských měst, jako je Fort Stirling, Limhurst, Tedford, Bridgewatch a Martlock. Ty se nacházejí hlouběji na pevnině a hra vás do jednoho z těchto měst přirozeně navede. Chcete-li najít konkrétní královské město, které je vám nejblíže, otevřete mapu a podíváte se trochu hlouběji do kontinentu směrem do středu. Přímo uprostřed královského kontinentu se nachází Caer Leon, město banditů, a po jeho obvodu jsou rozmístěna jednotlivá hlavní města. Každé hlavní město lze jednoduše najít podle barevného paprsku, které reprezentuje hlavní město pro daný biom. Pro lehčí orientaci vám zde uvedu na obrazovce, z které starter zóny vás navedou do konkrétního královského města. Když se ale zbalíte a odejdete do jednoho z hlavních měst, je nutné říci, že každá banka je samostatná jednotka. Banky mezi městy nejsou sdílené, a tak pokud se chceš přestěhovat třeba z Tedfordu do Bridgewatche, je nutné zbalit komplet všechno. Jinými slovy, to co uložíte v bance jednoho města, neuvidíte v bance města jiného. Všechny královské města jsou v podstatě stejná. Hlavní rozdíl kromě vzhledu a doprovodné hudby jsou rozdíly v getteringu, tedy ve sběru surovin, a kraftění, tedy výroby. Pokud neplánujete kraftit a chcete spíše dobrodružnou akci, můžete tuhle kapitolu nejspíš úplně přeskočit na tenhle čas. Pojďme se teď pobavit o kraftovacích bonusech. Každé město vám dává malý bonus k výrobě určitých předmětů. Chceš-li zkontrolovat, jaké bonusy jsou v jakém městě, otevři si cluster mapu klaveso N, kde to následně najdeš vpravo nahoře pod čipkou, nebo si otevři velkou mapu, najdi si konkrétní město a pak na něj klikni. Pokud už teď víš, že crafting je tvoje parketa, pak je dobré se zavčasu rozhodnout, co chceš vyrábět a přesunout se do konkrétního města. Další rozdíl mezi samostatnými městy jsou biomy, které města obklopují. Máme zde 5 biomů. Forest, tedy les v okolí Limhurstu, Highlands v okolí Martlocku, Mountains v okolí Fort Stirlingu a Swamps nebo bažiny v okolí Tedfordu. A pokud si fanda písku a stepních kos, pak je tu ještě Bridgewatch. Největší rozdíly v těchto biomech není pouze vzhled, ale hlavně typy surovin, které zde můžeš těžit. Každý biom má 3 materiály, které zde můžeš najít. Primární, sekundární a terciální. Některé biomy se můžou překrývat s tím, co nabízí, avšak se budou lišit v množství konkrétních materiálů. Na obrazovku ti rovnou hodím tabulku, kde co najdeš, abys to měl hezky při ruce. Můžeš si to rovnou vyscreenovat a když budeš potřeba, hodit si to třeba do mobilu nebo na druhou obrazovku.
Pokud máš v plánu vyrábět třeba plátové boty, které vyžadují pouze železné pruty, pak je nasnad se přesunout do města, kde jsou těžební rudy primárním zdrojem. Pro ukázku pojedu do Fort Stirlingu, kde si něco málo vykraftíme. Pokud se chceš rychle pohybovat mezi městy, můžeš využít Fast Travel systém, který je na mapě pod ikonkou žlutého kompasu a oficiálně ve hře se jmenuje Travel Planner. Dej ale pozor na to, co máš u sebe, protože čím více toho máš, tím je cesta drahší a pokud máš u sebe třeba materiály a nějaké suroviny, pak je cesta neuvěřitelně drahá, že jenom blázen by to tu metodu využil. Pokud jdeš hezky po svých, pak se ujistí, že budeš cestovat přes takzvané žluté zóny. Přes červené zóny by to mohlo být velmi nebezpečné, ale k tomu se dostaneme o něco později. Jakmile máme zvolené město, je na čase se vydat na dobrodružství. Albion má poměrně repetitivní herní smyčku, ale dokáže vás udržet hodně dlouho díky náhodně generovaným dungeonům a další velkou spoustu záležitostí. Pojďme se společně pobavit o PvE, tedy hráč proti prostředí, ty proti mobkám, tvůj klacek proti jejich hlavám. Společně si různé aktivity projdeme a povím vám, na co se na začátku soustředit. I PvE budeme sbírat takzvanou fame, to je ekvivalent expu. Je zásadní rozdíl mezi PvE fameou a PvP fameou. Ta z PvE je užitelná pro rozvoj vaší postavy, ta z PvP může být ukazatel pro guildu, jak zdatní jste v boji hráče proti hráči, a nebo prostě na ukázání velikosti a tlouštění vašeho penachimu. Je třeba začít válčit co nejdříve, protože jedině tak zlepšíte svoji postavu. Pro solo fejmení na úplný začátek doporučím solo dungeony, tedy tyhle velké šutry se zeleným svítícím chodem, a nebo zůstaňte na povrchu samotné mapy, takzvaně v open worldu. Solo dungeony jsou vlastně vše říkající, je to automaticky generovaný dungeon s lineární cestou, kde tu a tam narazíte na boss s truhlou. Každý final boss má svůj specifický znak na podlaze a specifickou místnost, které se nachází. Později se naučíte poznávat tyto místnosti a budete přesně vědět, jaký boss vás čeká. V druhé řadě je stejně dobré zabít mobky na povrchu. Zatímco v solo dungeonu máte prakticky garantovanou odměnu, tak je to na úkor získané fame. V solo dungeonu budeš dostávat o něco méně než za zabíjení mobek na povrchu. To ovšem neznamená, že vám z povrchových mobek nemůže dropnout nějaká šťavnatá odměna, jen nebude tak častá jako v samotném dungeonu. Solo dungeony jsou navrženy tak, aby je aspoň v trošku obstojném vybavení vyčistil prakticky jakýkoliv hráč. Je to taky dobrý způsob, jak se seznámit se samotným bojem a zjistit, kde má vaše vybavení slabiny a kde naopak excelujete v rámci PvE. Na úplný začátek vám doporučím vyzkoušet si to po vlastní ose, protože objevování Albionu a ten prvotní pocit z hraní této hry budete mít pouze jednou. Osobně bych dal cokoliv za to, abych mohl Albion znova objevovat jako kdysi. Jestli budete jistí, že víte, co chcete, můžete mrknout na některé mé videa z buildy a nechat se inspirovat. Albion vám nabízí prakticky neomezené možnosti v kombinaci různého vybavení a jste vždy to, co máte na sobě. Chcete hrát healera v platové zbroji? Klidně můžete. Můžete hrát i Firemage, který má neviditelnost. Můžete úplně v pohodě, jen mějte na paměti, že některé kombinace fungují lépe než ty ostatní. Ale žádný build Albionu není všemocný. Pokud chcete maximalizovat svůj příjem famy, je dobrý pokoušet se bojovat proti vyšším týrům mobek. Na to se musíte nacházet i ve správné zóně. Albion prakticky ve všech aspektech využívá stejný levelovací hodnotící systém tzv. Týrů. Pokud se budeme bavit o týru 3, pak se bavíme o jednom z nejzákladnějších a nejnižších týrech, jak pro mobky, tak pro vybavení. Naopak týr 8 je ten nejvyšší, nejobtížnější a pro vybavení i ten nejsilnější. To samé platí i pro suroviny, které budeš sbírat. Tvoje efektivita v boji proti určitým týrům mobek je rozhodnuta takzvaným reaverem, což jsou progresové body zvyšující tvé zranění proti vyšším týrům mobek. Nemůžeš se tedy sebrat a jít čistě hned na začátku ty nejtěžší mobky, jelikož reaver ti bude redukovat zranění, které by si těmto mobkám normálně dával. Reaver body najdeš na Destiny boardu, na které mám kompletní separátní video na mém kanále a hodím ti ho dole do komentářů. Takže pokud bych to měl nějak shrnout, zaměř se na solo dungeony a mezi tím, co je budeš hledat, zabijí mobky na povrchu a budeš v pohodě. Dobrý je taky najít si aktivnější guildu, která tě vezme například do Static Dungeonu, což je persistentní mega dungeon, kde je hromada mobek a taky hromada fame. Ale řekněme, že pro tohle už potřebuješ nějaké základní povědomí o hře, takže to aktuálně úplně rozebírat nebudu. Pojďme se teď pobavit o nějakých základech ekonomiky, protože jedna z věcí, o které tě Albion přesvědčí poměrně rychle, je to, že stejně jako v reálném životě i zde jsou peníze hybnou silou. Kdo má peníze, má moc. A kdo má moc, toho baví Albion vůbec nejvíc.
Být mocný válečník znamená, že se nebojí si vzít drahou výbavu a jít bojovat. A aby si tu drahou výbavu mohl dovolit, musíme ti nastartovat ekonomiku. Crafting obecně má tři fáze. První fáze, na samotném začátku tvého hraní, si můžeš samozřejmě jednoduše craftit gear pouze pro sebe a udělat si přesně tolik kopií, kolik si můžeš dovolit, abys ho mohl ztratit. Gear craftíš sám pro sebe a nejde ti o výdělek. Druhá fáze je, když budeš expit samotný crafting, to je fáze, kdy nejspíš budeš ztrácet peníze s vidinou dlouhodobého zisku. Levelování craftingu je investice a hráči by měli takhle crafting chápat. Ber to jako svoji vlastní firmu, než začneš vydělávat, musíš investovat. Třetí fáze je moment, kdy máš konečně do expenu, máš vysoké specializace a crafting už není tak náročný jako na začátku. To je fáze vydělávání a přesně tam se chceme dostat. Pojďme si teď ukázat, jak vyrobit takovou obyčejnou nature stavku. To je zbraň vhodná do začátku, která je prakticky ideálním kandidátem pro začínající solo hráče. Poskytne ti self-heal, solidní damage a interaktivní mechaniku, která má určitý strop na naučení. Půjdeme na to jednoduše a pokusím se to vysvětlit co nejstručněji. Otevřeme si Destiny Board a najdeme si kámen s nature stavkami a vybereme si zde tu nejzákladnější, prostě nature stavku. Na tu si klikneme a dole se podíváme, co potřebujeme na její vytvoření. Na jednoduchou trojkovou nature stavku budeme potřebovat nějaká ta prkna a látku. Následně se podíváme, v kterém z měst máme bonusy na její crafting. Na začátku se počítá každý zdroj a každý ušetřený silver je dobrý silver. Shodou okolností je bonus na nature stavky zrovna v Tedfordu, kde se aktuálně nacházíme i my, takže první krok pro její vytvoření bude sháňka materiálu. Už jsme si pověděli, jak filtrovat biomy podle materiálu, takže prostě vyrazíme ven a pozbíráme nějaké dřevo, nějakou látku a přivezeme to zpátky do města. Jakmile máme pozbíráno, vyhledáme si podle cluster mapy na klávese N příslušnou kraftící stanici a u tohohle se na chvíličku zastavím. Craft stanice si můžete vytvořit i na osobním ostrově a následně provozovat business třeba s kamarády, kteří se soustředí na crafting jiných kusů výbavy a navzájem se doplňovat nebo třeba s guildou. Pravda je ale taková, že na samotném začátku bez použití dostatečného množství stříbra nedosáhneš na premium, takže Personal Island zatím dáme úplně bokem. Pokud budeme hledat ve městě kraftící stanici, zajímá nás jejich cena. Stejně jako v reálném světě, i zde jsou hráči, kteří spolehají na neopatrnost nováčku a rádi na vás vydělají v přepalených turistických zónách, které jsou co nejblíže banky. Línej hráč je chudej hráč. Je buď línej, buď chytrý. Ukázaním kurzoru na danou stanici na cluster mapě se můžeš podívat, kolik chtějí za spotřebované nutrienty a jaké máš náklady na samotné kraftění. Osobně rád nejdříve koukám po těch na krajích města. Ti se obecně berou jako ta nejméně lukrativní místa a tak jsou cenově přívětivější než vydřiduši ze středu. Není to vždycky pravidlem, ale takhle bych to za sebe zkrátka doporučil. Zatím nebudeme probírat fokus, jeho užití, specializace, efektivitu a další sounáležitosti s craftingem. Nechci vás přihltit informacema. Neznám jde o to, abyste pochopili, jak a kde craftit. Protože máme jenom surové dřevo a surovou látku, musíme jít tyto materiály předělat. Surovou látku přeměníme na použitelnou látku a klady na prkna. Následně zaneseme tyto materiály k další kraftící stanici a tam už jenom vybereme, co potřebujeme a pustíme crafting. Každý z těchto tří procesů má svoje bonusy ve městě. Pokud chceš tedy maximalizovat svoje bonusy, měl bys každý jeden materiál předělat v daném městě z bonusy, což ti zabere absolutně nechutné množství času. Pokud ten čas máš, směle do toho, pokud ne, tak stejně jako většina hráčů se soustředíme na jeden konkrétní bod craftingu. Někteří hráči se specializují konkrétně na předělávání materiálu, někteří pouze na výrobu plechových bod, někteří pouze na výrobu mečů a tak dále. Na začátku ti doporučím se obecně soustředit na výrobu gearu pro osobní potřeby a následně specializovat na základě vlastního přesvědčení. Pokud se ti líbí ta idea toho, že vyrábíš ty nejkvalitnější Guardian boty v celém Albionu, pak je asi jasné, do čeho se pustíš. Crafting v Albionu je absolutně stížení část celé hry, protože naprosta většina itemů, které jsou v oběhu, jsou vytvořené hráči. Když otevřeš v dungeonu bednu, tak zjistíš, že i ty nadropované věci jsou craftěné hráči. Jak se tam ale sakra dostanou? Ve hře funguje takzvaný Black Market, ten najdeš v Caer Leonu ve městě banditů. Je zde speciální NPC, který od hráčů vykupuje itemy do takzvaného loot table. Loot table si představ jako obrovský pytel, v kterém jsou v oběhu všechny věci v Albionu, které jsou v truhlách, mobkách, pytlících a tak dále.
Pokaždé, když otevřeš truhlu v dungeonu, si sahá hra do tohoto black marketu na základě týru, procentuálních bonusů a dalších x okolností a přidělí ti dropnuté itemy. Doporučuji tu a tam black market navštívit, protože mnohdy systém schání věci, které následně vykupuje třeba i za trojnásobek oproti poptávce v aukci. Ale to se týká převážně vysokých, drahých, rare zbraní, jako například 8-3 Berpos a další. O tom si můžeme taky někdy povědět, ale je to ekonomicky poměrně složité téma. Takže pokud byste o to měli zájem, napište mi to do komentářů. Máme výbavu, víme kde sehnat loot, víme kde expit, co dál? Pojďme se pobavit o počátcích toho, co dělá Albion hrou tak populární a tak známou na poli MMORPG her. Začněme společně s PvP. Obsah hráče proti hráči tvoří převážnou část smyslu této hry. Albion je zaměřený pro hráče, kteří se nebojí PvPčka. PvE je zde mnoha hráči brané jako nutné zlo a hra není moc přátelská k těm, co chtějí jenom PvE a jenom si prostě jen tak bouchat do mobek s vidinou nějakého lootu. Pokud se budeme bavit o čistém PvE, ve většině případů zde hraje PvP nějakou roli, dost často se prolíná do PvPvE obsahu. Albion takový byl a vždycky bude a je to bohužel jedna z posledních her na poli tohoto žánru, která se skupuje hráče z toho dominovat nad jinými. Pokud nejste fanoušci PvP, nemáte rádi poměřování s jinými, tak tahle hra bohužel asi není příliš pro vás. Protože dříve nebo později, i když jste jenom sběrač, budete kvůli lepším materiálům utíkat před krvežíznými genkry. V této hře se tomu prostě nevyhnete. Než se ale pustíme do nemilosrdného zabíjení hráčů a okrádání je o jejich drahocenný gear, se musíme pobavit o tom, co definuje pravidla pro PvP, a to jsou zóny. Zóny máme v Albionu 4. Modrá, žlutá, červená a černá. Budeme-li se bavit o modré zóně, bavíme se o zónách do 4. týru. Zde se nemůžeme označit pro PvP a nemůžeme útočit na jiné hráče za jiných okolností než je Faction Warfare. Na toto téma mám jedno starší video, opět budeš ho mít v komentářích. Jedná se o zóny, kde by se člověk měl rozhlédnout, nasát atmosféru a pochopit vůbec pohyb a funkci map. Budeme-li se bavit o žlutých zónách, pak se bavíme o zónách 5. týru. Zde se můžeme označit pro PvP a útočit na jiné hráče. Hráči zabití vaší rukou dostanou knockdown a musí si počkat znova na nabití životu. Zde za žádných okolností nestratíte gear, pokud nenapíšete během knockdownu lomítko suicide. Pak reálně umřete a ztratíte gear, takže to nikdy nedělejte. Za každý útok na hráče se vám objeví nad hlavou lebka a sníží se vám reputace. Nízká reputace může omezovat to, kde se můžete pohybovat po královském kontinentu, tak to moc nepřehaníte, ať se nedopatřením nezamknete v černé zóně. Když už jsme u toho knockdownu, tak je důležité zmínit, že mobka nebo obecně cokoliv mimo hráče vás nemůže reálně zabít. Zabít tak, aby z vás spadly i trenky, může reálně jenom hráč. Pokud vás ale takzvaně nokne mobka, upustíte pár silverů na zem a sníží se vám durabilita, tedy nějaký stav, v tom v jakém stavu se ta věc nachází, jak moc je poškozena, všech itemů v inventáři i toho, co máte oblečeno na sobě. Na nízkém týru to není problém, ale až budete mít na sobě osmičky vybavení, tak každé kleknutí vás může stát i přes 200 000. Při top tier gearu s nejvyššími enchanty stojí opravit tak moc, že byste si přáli, aby vás raději zabili. Červená zóna už je nebezpečnější. Zde, pokud zabijete hráče, pak z ní spadnou i trenky, sníží se vám reputace a budete vidět na minimapě v momentě, kde někdo umřel. Taktéž červená zóna ukazuje, kolik přeplých lidí do PvP se na mapě nachází. Takže pokud tam vidíte nulu, jste pravděpodobně v pohodě. Pokud tam vidíte třeba 7, je to velký špatný. Červené zóny se nachází v okolí Caer Leonu, tedy ve středu královského kontinentu a je tedy nutné dávat si větší pozor. Taktéž je dobré dávat si pozor na knockdowny, protože pokud kleknete před nějakým randomákem, tak se bude stačit přepnout na to, aby vás zabil. A věřte mi, udělá to. Všichni jsme to udělali a já to dělám dodnes. Černá zóna je zóna, kde máš prakticky pouze minimapu a eventy na minimapě. Každý útočí na každého, nevíš kolik lidí je na mapě, nevíš kdo se kde nachází. Já s radostí přirovnávám černou zónu k filmu Očista, kde na kontinentu mimo ten královský panuje absolutní anarchie a vyhrává právo silnějšího. Je to zóna, kde máš nejvyšší bonusy na fame, nejvyšší bonusy na drop a nejvyšší šanci na to, že ti někdo nacpe v obrovskou zbraň do zadku. Tady tě prakticky nikdo neuslyší křičet a pokud ano, přijde, aby tě dorazil. Černé zóně na té můžou útočit všichni s výjimkou lidí v partě, guildě nebo alianci.
Za zabití hráče nedostáváš žádný postih a naopak si odměněn dobrým pocitem. Vítej do toho skutečného Albionu. Na obrazovce vám ještě ukážu rychlou tabulku, kde vám srovnám bonusy jednotlivých zón. Kalkulace z výchozích hodnot provedl kolega youtubere BigLipsMaggie, za což mu děkuju, že mi ušetřil asi 15 minut práce. Pokud sledujete zahraniční content, mrkněte na tohohle týpka. Pokud se úplně zatím necítíš na full loot PvP, pak ti doporučím možnosti PvP, kde můžeš trénovat bez obav ztráty díru a zažít tu krásu zabíjení jiných hráčů. Jako první ti doporučím arény. Arény dělíme na Unranked a Crystal Arény. U Unranked nemá žádné hodnocení, je to prostě jenom matchmaking se systémem domination z jiných her. Pak tady máš Crystal Arény, kde můžeš získat nebo ztrácet rank. Když stoupáš v žebříčku, dostáváš odměny ve formě skinů, ale i knížek na fame a nějaké ty groše k tomu. Krom toho ti budou padat 3x denně za výhru Royal Sigily, které jsou ke craftingu Royal věcí, takže je to prakticky nekonečná poptávka, protože těch zdrojů na Royal Sigily není za stoly. Arény fungují docela jednoduše, jde se 5x5 a za každé zabití protější tým ztrácí body a za každé udržené krystal kameny na konci timeru se odčítá rozdíl mezi držícími stranami. Unranked arenách si můžeš nosit prakticky co chceš, u Crystal Arén ti doporučím se mrknout na nějaký guide, protože v arenách je mnoho hráčů, kteří nervově nepřežijí nesmyslné buildy. A přiznám se, že patří mezi ně. Je to skvělé místo pro trénování PvP, hodí tě to do určité pohody a zjistíš, jak to PvP vlastně celé funguje. Dále zde máš Corrupted Dungeony, ty dělíme na 3 úrovně. Tebe ale bude zajímat především Hunter Tier, kde nestrácíš itemy. Když tě zabije hráč, tak jenom klekneš a se vykopnout z dungeonu. Je zde takzvaný IP cap, to znamená, že je zde limitovaná síla, kterou v tomto dungeonu můžeš disponovat. Výšku tvých IP najdeš v character sheetu v inventáři. Corrupted Dungeony používají podobný systém jako Dark Souls hry. Jedeš si svoje, dokud se k tomu někdo nepřipojí do dungeonu s tím, že tě jde zabít. To samé můžeš provést i ty tím, že vlezeš do tohoto dungeonu a při spavnu odklikneš smlouvu u oltáře. Poté hra sama vyhledává, kde se připojit a koho můžeš přepadnout. Výhoda Corrupted Dungeonu je nejenom limitovaná a standardizovaná síla výbavy, ale je to jedno z mála míst, kde jdeš duel jeden na jedno, takže rozhoduje skill a to, jak si umíš poradit se situacema ve hře. Corrupted Dungeony fungují taktéž na principu Infame. Čím víc démonů zabiješ, tím větší věhlas má tvoje jméno v pekle a démoni potom budou dropovat více itemů a více peněz. Taktéž zde najdeš truhly, minibose a špinavé buildy, které budou spolehat na to, že ti odkopnou do bombek, kde tě následně dorazí. Obojí ti mohu doporučit a pokud máš i kamaráda, s kterým začínáš, takzvaná Hellgate je prakticky ekvivalent Corrupted Dungeonu akorát pro více hráčů. Albion Online nemá žádný přesný cíl, je to sandboxová hra, kde intriky, vztahy mezi aliancema a síla tvé postavy rozhodují o tvém postavení ve hře. Budeš muset investovat čas, nervy, úsilí a pokud se do hry ponoříš, bude ti čekat i pár uninstallů. Všichni jsme to tak měli, všichni jsme si tím prošli a všichni víme, že je to součást postupu hrou. Tohle je tak nějak vše, co za mě potřebuješ vědět na samotný start, takže doufám, že jste si z videa něco vzali a budete se bát této hry zase o něco méně. Mým cílem bylo vás se hru obeznámit a nejít přitom do přílišné hloubky. A my se uvidíme zase u příštího videa nebo streamu. Mějte se hezky a zdarec!